Letošní doprovodný program sobotních oslav Dnů Kralup nabídl spoustu novinek. Jednou z nich byla například Adrenaline Hell Stage, kterou připravil spolek Hell House. Děti si mohly vyzkoušet jízdu na snowboardovém cvičišti nebo na skimboardu. Připravena pro ně byla i škola repu. Doprovodný program se odehrával v průběhu celého sobotního odpoledne a večera na pravém břehu Vltavy v prostoru mezi Lávkou a Loděnicí. Návštěvníci mohli vidět také ukázku tradičního japonského umění jiu-jitsu. V rámci doprovodného programu si mladé tanečnice a tanečníci ze studia Naděje Kralupy připravili ukázky tanečních vystoupení. Malí i velcí návštěvníci si mohli odpoledne prohlédnout techniku hasičů Sintos, mimo jiné nový 12-metrový, 8-kolový kombinovaný hasící automobil. V průběhu celého dne až do večera se konala kralupská míle, ve které závodily rychlé čluny. Doprovodný program byl velmi bohatý na atrakce zejména pro malé návštěvníky. Jednou z nich byl i informační stánek hokejového klubu Kralupy, kde si děti mohly vyzkoušet střílení na branku a seznámit se s informacemi, jak se stát hokejistou a co všechno takovýto kroužek obnáší. Jsme každý rok a je to tady moc pěkný, hlavně pro děti. Určitě jako lodě to asi tady pro kluky to nejvíc jako vyhrává. Ta střelba na branku. Lodě jsou superový. Všechno, hlavně tady pro děti, co to je atrakce a všechno možný, takže super, určitě. Mají tady vynikající pivo. Asi to surfování a už jsem na tom spadla. Pro návštěvníky sobotních oslav byly připraveny i stánky s různým občerstvením, od vegetariánských pokrmů až po hamburgery. Novinkou letošního ročníku byly zálohované kelímky na pivo. Návštěvníci mohli také podpořit útulek 9 životů v rámci charitativního bazaru, kde si mohli zakoupit placky, náušnice, zástěry, tašky a mnohé další. Sobotní oslavy Dnů Kralup byly završeny koncertem a ohňostrojem. Pro Kralupy TV Žaneta Vojtěchovská.